Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem 4 fáze mistrovství. Jak dosáhnout života bez hranic. Mistrovství života. Skutečné umění, jak žít svůj život prolínající se všemi životními oblastmi. Můžou mistrovství dosáhnout všichni, jenž o něj usilují, nebo je mistrovství jen nedosažitelný ideál, o kterém se všude mluví? Neváhejte a zjistěte více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.